dnešního přednášejícího zřejmě není příliš potřeba představovat, protože ho kromě čtvrtků znáte bez pochyby z jeho mnoha textů v populárním tisku. A dneska by nám měl přednést přednášku, která se jmenuje Na Vzestupu planety Opic. Tím bych chtěl tady přivítat pana profesora Jaroslava Petra, který pracuje v Výzkumném ústavu živočišné výroby na oddělení genetiky. To je jedno. Tak aby nám nebyla Jitka urážka. Není. Naopak, jste mi polepšil. Každopádně ta dnešní přednáška tedy bude o tom, jakým způsobem můžeme manipulovat se zvířaty a jsem říkám, že se teda na Vzestupu planety Opic. Fajn. Můžeme to pustit? Projekce. Já to mám tady na tom. Jo, tak to jsme neskontrolovali. Tak já bych chtěl, než se vyřešit drobný technický problém, bych chtěl poděkovat, že jsem dostal tu příležitost, že sem můžu přijít a něco vám povykládat o tom, jak stojíme na Vzestupu planety Opic. Někdo možná si plánoval návštěvu této přednášky asi před půl rokem, kdy teda jsem to slíbil a z velmi neodkladných důvodů jsem to nemohl splnit. Zaskočil za mě pan profesor Flegr, takže místo toho jste měli skvělou přednášku o toxoplazmě. A dneska tady už nezbývá, dneska už toxoplasma nebude prostě a no, možná na závěr, ale musíte se k tomu protrpět přes moji planetu Opic. Takže na úvod jsem si vypůjčil citát od genetika, který byl ukrajinského původu, ale většinu života prožil ve Spojených státech, Teodózia Dobžanského, který řekl, že každý tvor je jedinečný, ale člověk je nejjedinečnější. A tady už v tomhletom vidíme, že my lidé se z té přírody od těch ostatních živočichů jaksi vydělujeme a prostě se k ním nepočítáme. Vnímáme tam určitou dramatickou bariéru mezi tím, kdo je živočich a kdo je člověk. Mezi těmi různými živočichy to není tak dramatický, ale zvířata a lidi, to je opravdu zásadní. Můžete si to připomenout například o Vánocích, až se bude opakovat mrazík, tak třeba proměna Ivánka, krásného mládence, na toho medvěda je prostě dramatická proměna, která tvoří zápletku celého celovečerního filmu. To je ještě úsměvné, nicméně třeba v podstatě znepokojenější byli staří Řekové, když si vyprávěli o tom, jak kouzelnice Kirke Odysseovi spolucestující nebo kumpány vlastně proměňovala ve vepře. A vize Franze Kafky, kde hlavní hrdina se promění v jakéhosi velkého členovce, abych tady neurazil někoho, kdo je entomolog a označil jsem to zvíře za hmyz, tak je už vizí skutečně neklidnou. Řekněme si, že tedy tady se člověk mění ve zvíře. Máme příklady i opačných proměn. Některé jsou víceméně bezkonfliktní, to znamená, když si taková popelka pořídila ten kočár i s kočím a s lokajem, tak v roli kočího tam vystupuje proměněný kocour, jestli se dobře pamatuju, tak to v celku strávíme docela dobře. Nicméně takové vize, které líčil třeba A.G. Wells v Ostrově doktora Morova, kde doktor Morov velmi nevybíravými vivisekčními postupy prostě mění zvířata na tvory, kteří se blíží člověku, tak už tak příjemná není. A film, který já jsem si vlastně vzal jako z něj inspiraci pro název této přednášky, to znamená Vzestup planety Opic, už líčí vizi, ať je ten film jakýkoliv, tak líčí vizi, která je velmi znepokojivá a pro lidstvo velmi nepříjemná, jenom pro ty šťastlivce, co to neviděli teda. Tak připomenu, že pointou je, že hlavní hrdina má otce, který trpí Alzheimerovou chorobou, vyvíjí lék na bázi vlastně nějakého virového, geneticky modifikovaného viru, virového vektoru, který, když se vnese do nervové tkáně člověka, tak navodí množení buněk a vlastně léčí tu Alzheimerovu chorobu. No a co čert nechtěl, prostě dostali ten virus opice, namnožili se jim buňky v mozku, ty opice zmoudřely a čím byli chytřejší, tím méně se jim nadvláda lidí líbila a skončilo to teda povstáním, kde z toho ty opice vycházejí nakonec velmi příznivě a lidé teda o to méně. Takže řekněme si, že donedávna v podstatě jsme to brali jako ten Dobžanský, že jsme cítili, že mezi člověkem na jedné straně a zvířetem na druhé straně je jakási propast. A vůbec jsme neřešili, kde je hranice, kde se přesně nachází, protože to bylo naprosto bezpředmětné. Chápali jsme, že ty dva světy jsou si tak vzdálené, že nemá cenu se zabývat tím, kam ještě platí, kde je ještě ta zvířecí říše a kde už začíná ten člověk. Ovšem, v poslední době se tím zabýváme a snažíme se teda přijít na to, co dělá člověka člověkem. Hodně jsme si slibovali, nebo věda a svět si sliboval od přečtení lidského genomu. Protože když se čet lidský genom a ještě nebylo jasný, co všechno tam je, tak se dokonce uzavíraly sázky na to, kolik tam bude genů a padaly nejčastěji čísla kolem 100 000, protože si všichni mysleli, že tam je spousta specificky lidských genů, který zajišťují to, že my jsme schopní napsat Shakespeareovy sonety, my jsme schopní složit Bachovu fugu, my jsme schopní pořádat čtvrtky ve Viničné nebo lítat na Měsíc. A žádný takovýhle geny se tam zatím nenašly. Ty typicky lidské geny občas se proskočí zpráva, že ho máme, že jsme ho našli. Takže třeba když se v Británii objevila u jedné rodiny mutace genů, který se označuje jako FOXP2, a ukázalo se, že tihleti lidé mají obrovské problémy s mluvením, tak se vlastně jednu chvíli tvrdilo, že jsme našli gen, který je zodpovědný za lidskou řeč, což je vlastnost, kterou se člověk v mnoha směrech odlišuje od živočišné říše. Pak se ukázalo, že to s tím není tak slavné, že například netopíři v rámci echolokace si ten gen proměnili ještě intenzivněji než my a že tedy zřejmě to ten speciální gen pro lidskou řeč není. A tak to bylo s dalšími geny, které údajně měly dávat člověku tu jedinečnost. Stejné naděje byly upírány do přečtení genomu Neandertálce, ale řekněme si, že ani tam zatím nevíme vlastně, co dělá člověka člověkem. A s genomem šimpanze to bylo obdobně. Takže v současné době skutečně jsme v roli těch Cimrmanů, kteří jsou na severním pólu a hledáme ten bod, který tam Cimrmani mají, že říkají, teď jdu ještě na sever a teď už jdu na jih. A my hledáme přesně tenhle ten bod, kdy si říkáme, teď je to ještě zvíře a teď už je to člověk. Teď je to ještě člověk a teď už je to zvíře. Proč najednou hledáme tenhle ten bod? Zatím jsme ho nepotřebovali, kromě těch pohádek a příšerných science fiction, prostě nikde se ten problém neřešil. Je to tím, že jsme schopni moderními biotechnologiemi dneska živočichy posouvat směrem člověku. A teď si klademe otázku, kam. Můžeme, těch prostředků se nám nabízí celá řada. Já jsem tady vybral dneska dvě skupiny polidštění zvířat nebo způsobů pro polidštění zvířat. A jsou to jednak, že těm zvířatům šoupneme nějaké lidské geny. To jsou živočichové, kteří se označují jako geneticky modifikovaní a to je celé odvětví. A nebo to můžeme dělat lidskými buňkami, že do těla toho, do organismu toho živočicha naládujeme nějakým způsobem lidské buňky, vznikají takzvané chiméry a pokud tedy to, k tomu spojení té zvířecí a lidské entity dochází na počátku vývoje jednotlivce, tak většinou říkáme, že jsou to chiméry primární. Pokud k tomu dochází někdy později, tak je označujeme jako sekundární. Takže teď se podíváme na ty jednotlivé polidšťovací postupy, jak to běží. K těm genetickým modifikacím notoricky známé věci. Víme, že tato medúza má ve svém genomu gen, který produkuje zeleně fluoreskující protein. Ten gen si můžeme vypůjčit, můžeme ho upravit tak, aby svítil v organismu myši nebo v organismu kočky. A pokud bychom tyhle zvířata dostali do jedné temné místnosti a zhasli a pustili je tam, může být docela zajímavá světelná show. Což ovšem není důvod, proč se to dělá. Že? Dělá se to z úplně jiných důvodů, podstatně bohulibější. Hned si ukážeme. Takže pokud bychom se rozhodli, že polidštíme třeba myš, tak bychom mohli vzít ten podezřelý lidský gen FOXP2, nahradit jim odpovídající myší gen a teď se podívat, jestli teda myš promluví lidským hlasem nebo nepromluví tedy. Nicméně dějou se s ní zajímavé věci, například v mozku, v centrech mozku, které se vlastně zabývají tím, že řídí zvukové projevy myší, tak jsou najednou ty nervové obvody nějak jinak přeuspořádány. A také myší komunikace, která probíhá tedy takovým ultrazvukovým trilkováním, tak najednou se odvíjí v poněkud jiném módu. Takže tím si ověříme, co všechno umí v myším organismu ten lidský gen a zároveň tedy tu myš nějakým způsobem tak trošku poličtíme. Tady uspokojíme vyloženě tu zvědavost lidskou, prostě takovou tu badatelskou pýchu, že potřebuju nutně vědět, jak to s tím genem v tom myším organismu je, což pro někoho je důvod dostatečný, pro někoho je to důvod nedostatečný a pro někoho dokonce zavržení hodný. Nicméně můžeme si poličťovat zvířata pro skutečně velmi bohulibé účely. Tady máme kozu, která v sobě obsahuje, nebo v jejím dědičné informaci se nachází lidský gen, nachází se tam lidský gen pro takzvaný antitrombín a je tam šoupnutý, zjednodušeně řečeno tak, aby ten gen fungoval v mlíčný žláze. To znamená, ta koza, když dojí kozí mlíko, tak v něm dojí jeden lidský protein a je to zrovna ten antitrombín, což ti farmaceuti umějí z toho vyčistit a používá se to jako lék. To znamená, pokud máte někoho ve svém příbuzenstvu, kdo trpí zvýšenou srážlivostí krve a hrozí mu tromboza, tak kromě varfarínu, který se na to používá, může užívat i lék, který se jmenuje atrin, protože v Evropské unii je ten lék, který pochází z těch poličtěných koz, tak je prostě schválen k používání. Takže to je jeden důvod, proč třeba poličtit toho člověka. A další jsou ksenotransplantace. Víte, že s výjimkou Mexika, kde tedy ten boj mafii vytváří přetlak v nabídce orgánů pro transplantace, tak všude jinde je to v obráceně. Máme dost chirurgů, máme dost nemocnic a orgánů pro transplantace máme málo. A čekatelů je příliš mnoho, mnozí se nedočkají. Takže je tam snaha samozřejmě získat nějaké náhradní řešení a tím náhradním řešením by mohly být orgány zvířat. Bohužel lidský imunitní systém je ostře proti, to znamená, pokud mu nabídneme prasečí játra, vepřová teda, tak se k ním chová velmi macešsky a v podstatě je okamžitě ničí. To znamená, musíme s tím prasetem, jehož orgány bychom chtěli použít třeba k tomu, aby ten pacient přežil několik měsíců, než se pro něj najde vhodný orgán lidský, tak musíme to prase nějakým způsobem změnit a musíme ho de facto poličtit. Můžeme to dělat dvěma různými způsoby, dvěma přístupy, buď tím, že do jeho dědičné informace vpravíme lidské geny a jsou to většinou geny, které konejší ten naštvaný lidský imunitní systém. Prostě říkají, hele, prosím tě, neblázni, jsou tady sice vepřový játra, ale ty jsou tady opravdu z dobrých důvodů a tak s nima moc jako nemávej. Jo? A další strategie je ta, že vyřadíte z činnosti některé prasečí geny. To jsou zase geny, jejichž produkty vlastně dráždí ten lidský imunitní systém. V té chvíli ten orgán je pro toho příjemce lidského, pro toho pacienta by byl jaksi méně nápadný. Ten imunitní systém by ho tak snadno nerozeznal a byl by ochotnější ho přijmout. A samozřejmě, že to můžeme zkombinovat. Že už jsou dneska k dispozici prasata, která jednak mají lidské geny navíc a jednak postrádají některé prasečí geny. To znamená, jsou natlačeny zase k tomu člověku, aspoň co se týče imunitního systému, dosti výrazným způsobem a ideál je, aby imunologicky to v podstatě bylo kompatibilní s člověkem. To znamená, tam už ten cíl, aspoň z toho imunologického hlediska, je velmi, velmi blízký té lidské podstatě. Takže to jsme ukončili přehlídku technik, kterým říkáme genetické modifikace a kterými můžeme poličtit zvířata různou měrou, dá se říct, že nepříliš razantně. A dostáváme se k druhé skupině poličtěných živočichů a tito živočichové se označují jako chiméry. To jméno pochází z antické mytologie, kde chiméra byla dcerou hadí ženy Echidny a stohlavého obra Tyfona. K jejím sourozencům patřil třeba Kerberos, takže vidíte, že to byla v celku povedená rodinka. Ona tam zapadla mi dobře, protože byla poskládaná z lva, kozy a hada. A my teda v biologii jako chiméry, co se týče vývojové biologie, označujeme živočichy, jejichž organismus je složen z buněk několika jedinců, nejméně tedy dvou. A není to nic, co by bylo proti přírodě, že vznikne jedinec, který je poskládán z několika identit vlastně. Takový sasanky mořský, tam je to prý docela běžný, že prostě splynou a sasanku, kterou vidíte, tak je vlastně poskládaná z několika jedinců. Ale nevyhne se to ani člověku. Může dojít za určitých okolností k tomu, že dva lidské zárodky, které se současně vyvíjejí v těle matky, nějakým způsobem splynou. Těch možností je celá řada, jak k tomu může dojít. A většinou tenhle ten problém nebo tato událost projde bez povšimnutí. A problémy nastávají ve chvíli, kdy každý ten zárodek má jiného tatínka. A navíc ti tatínci ještě patří k jaksi opticky odlišitelným etnikům. Jo? Tak pak, pokud ten jedinec splyne, tak vlastně ty buňky, kam se dostanou, je víceméně ta záležitost náhody. A můžeme vidět, že tady tenhle ten jedinec teda má dva tatínky, jednu maminku samozřejmě, která poskytla ty dvě vajíčka, ale tatínci poskytli každý svou spermii a jeden teda přenášel tmavší pokožku a jeden přenášel světlejší pokožku. A tak jako má tenhle ten člověk chiméra poskládanou pokožku po těch dvou různých tatíncích, od těch dvou různých nevlastních sourozenců, tak má ale poskládaný i mozek, krev, svaly, kosti, játra a tak dále, další tkáně a orgány. Takže k tomu skutečně dochází. Říká se, že s asistovanou reprodukcí vlastně ve chvíli, kdy se přenáší po oplození ve zkumavce několik embryí té matce v naději, že teda snáze otěhotní, tak asi těch chimér bude přibývat nebo přibývá. A jsou s tím spojené další zajímavé životní peripetie, kdy třeba například když se udělají potom krevní testy mezi matkou a dětmi a ta matka je chiméra, tak nemusí ty genetické testy vycházet. Vypadá to, že ty děti nejsou její, protože její krev neodpovídá geneticky krvi těch jejich dětí, protože krev zdědili po té její sestře, kterou ona má někde vevnitř tam v ováriích rozmístěnou. A může být třeba například žalována, že neoprávněně pobírá sociální dávky, přídavky na děti, na potomky, který si někde nakradla na ulici a vůbec se neporodila. Takže vědec většinou hledá inspiraci v tom, co vidí kolem sebe, to znamená vytvoření chiméry, tak jak k němu dochází přirozeným způsobem, je schopen imitovat v laboratoři. To znamená, pokud vezmeme dva myší zárodky a spojíme je, tak vznikne vlastně chiméra, který říkáme agregační. Další technika, kterou můžete vytvořit chiméru uměle, je, že vezmete jeden zárodek a do něj vstříknete buňky z jiného zárodku nebo takovou zvláštní linii buněk. Takže teď si ty techniky ukážeme, jak to vypadá. Tady máme velmi raná embrya, která jsou v předimplantačním stádiu vývoje, to znamená, jsou stará nejvýše několik málo dní, 2-3 dny nejvýš. Vy je zbavíte bílkovinného obalu, kterému se říká zóna pelucida, protože přes ten by se vám to tam míchalo velmi špatně. Ty embrya se k sobě jenom přiloží, může se použít ještě nějaké biologické lepidlo, třeba hemaglutiny nebo něco takového. A oni se spojejí a vytvoří jedno jediné embryo, který se pak normálně dál vyvíjí. Narodí se živočich, který má jenom jednu hlavu a 4 nohy a jeden ocásek prostě. A jeho tělo je tedy různě poskládáno z buněk těch výchozích embryí. No a pokud tedy použijeme kontrastní třeba linie myší, kmeny s tmavou a bílou kůží, tak vidíme, že potom ti jedinci jsou takhle zvláštně strakatí. Zase nemám kontrolu nad tím, přijde, že jo. Tady tihleti makaci vypadají, že žádná chiméra nejsou, přesto jsou poskládaní ze 6 různých embryí. A ty buňky se tam dají najít, prokázat. Dokonce nejsou všechny buňky stejného pohlaví ani. Protože na tom embryu nepoznáte, jestli to bude samička nebo sameček, že jo, pokud neprovedete genetickou analýzu. Takže to jsou ty agregační chiméry a vy můžete dokonce si vzít dvě embrya dvou různých druhů živočišných, pokud možno blízce příbuzných. Můžete je spojit a když máte dostatečnou kliku, tak to nějaká samice jednoho nebo druhého druhu donosí a vznikne mezidruhová chiméra. Takže tady je jedna z prvních, kterou udělali Britové, že jo, tým Steena Villacena, a je to živočich chiméra, která vznikla spojením embrya kozy a ovce. Anglicky se označovala jako gýb, česky by se to asi byla kovce nebo něco takového. A vidíte už zase na tom povrchu těla, že tady má teda kozí srst a tady má ovčí vlnu a stejně bude mít poskládané další tkáně a orgány. Ano, zase nad tím nemáme žádnou kontrolu. A pokud jde o ty injekční chiméry, tak tam používáme takzvané embryonální kmenové buňky. Embryonální kmenové buňky jsou vypěstovány z embrya, mají dvě takové základní vlastnosti. Jednak se neomezeně množí a jednak si udržují schopnost, když jim vytvoříme vhodné podmínky nebo když se dostanou do organismu, se diferencovat, proměnit na jakékoliv buňky dospělého organismu. Říká se, že člověk jich má asi 230 typů, to znamená všechny tyhle ty profese buněční, ta embryonální kmenová buňka potenciálně může zvládnout. Prostě může získat 230 výučních listů na nejrůznější typy buněk, od krvinek až po neurony. A pokud tuhletu embryonální kmenovou buňku nasajeme do jemné kapiláry a vezmeme si zhruba 5 dní starý embryo ve stádiu, kterému se říká blastocysta, tak to embryo má tady někde, třeba tady je to dobře vidět, je část, který říkáme embryoblast, z toho bude ten budoucí jedinec. A pak je tam taková tenká vrstva buněk, která bude tvořit valné části plodový obaly. Pokud my to napíchneme, tuhletu blastocystu, a ty embryonální kmenové buňky nasypeme dovnitř do té dutiny, tak oni se spojí s tím embryoblastem, promíchají se tam a ten nový jedinec, který bude z těch buněk vznikat, tak bude mít tělo namíchané z těch použitých buněk. To znamená, zase jsme schopni tam získat nějakou myš a tady vidíte, že třeba ovária zřejmě tam převažují buňky, které kdyby měli kožíšek, měli by ho hnědý, že jo, protože se rodí teda hnědě zbarvení potomci téhleté myši. A samozřejmě, že můžeme provést i mezidruhové chiméry tímhletím způsobem, takže třeba byla udělaná chiméra, kdy se do zárodku myšice křoviný vnesly embryonální kmenové buňky myši a vznikla z toho zase chiméra. Při těch myších nebo při těch mezidruhových chimérách můžeme vytvářet dokonce chiméry, které budou obsahovat jak zvířecí buňky, tak lidské buňky. Primární chiméra by vznikla tak, že bychom vzali třeba embryo člověka a embryo šimpanze, přiložili je k sobě, počkali, až se to spojí a pak to přenesli teda nějaké vhodné matce. Tohle to je technicky proveditelné, dejme tomu, od 60. let 20. století. A teoreticky by to mohlo najít i nějaké uplatnění, především ty injekční chiméry, protože se vytvářejí linie lidských embryonálních kmenových buněk a u těch je velmi důležité prověřit, že nestratili nic z těch 230 výučních listů, prostě těch schopností diferenciace. Že třeba jim nestratili schopnost vytvářet neurony, protože pokud bychom chtěli třeba potom léčit Parkinsonika buňkami, které by byly vypěstovány z těch buněk, tak oni by ty nervové buňky neuměli a pro tu léčbu se nehodili. Takže jak se přesvědčit, že ty lidské embryonální kmenové buňky nestratily ten svůj diferenciační rejstřík? Jedna z možností by byla vzít si zvířecí zárodek, píchnout je tam a podívat se na to vyvíjející se embryo, na ten vyvíjející se plod, případně narozeného jedince, kde všude má ty lidské buňky. A pokud bychom měli dostatečný počet takovýchhle chimér a našli ty buňky ve všech možných tkáních, ve všech možných typech buněk zastoupené, tak bychom mohli říct, ano, toto jsou embryonální kmenové buňky. Tenhle postup se skutečně i testoval, nenechávalo se to dojít, dělalo se to na myších. A třeba američtí a kanadští vědci uspořádali týdenní sympozium, kde řešili jenom otázku, jestli je to košer nebo to není košer. A ta hádanice týdenní skončila remízou, protože se nedohodli prostě. Někdo říkal, že jo, někdo říkal, že neví a někdo říkal, že v žádném případě, že ne. Takže Čeho se nejvíc bojíme při lidsko-zvířecích chimérách, není ani to, že by ten živočich nebo ta chiméra měla poskládaná játra nebo že by měla poskládané svaly. Nejvíc se bojíme dvou orgánů. Prvním je mozek a druhým jsou pohlavní žlázy. Představa, že tady máme šimpanze, který mu v mozku trůní mozek poskládaný z lidských nervových buněk, je velmi nepříjemná, neboť nevíme, jak by se ten šimpanz choval, nakolik by jeho jednání už obsahovalo rysy lidského chování a otázka lidských práv pro šimpanze by se stávala podstatně naléhavější, než je v podání ochránců zvířat dneska. Další možnost, která tam je, čeho se bojíme, jsou pohlavní buňky. Představa, že šimpanz má samec ve svých varlatech lidské spermie, a pokud je odebereme a provedeme s nimi třeba oplození ve skumavce lidského vajíčka, tak se narodí dítě, tak před nás staví vizi, že fotka v rodinném albu bude vypadat takhle, prostě, kde tatínek bude takhle nepříjemně chlupatý. Jo? A to zdaleka nebude jediný rodinný problém, který se tam bude řešit. To si nám v celku jasný. Takže to jsou věci, které jsou rozehrané. Naštěstí ty testy těch lidských embryonálních kmenových buněk se dělají jináč. Dělá se to například tak, že se ty embryonální kmenové buňky vnesou do těla dospělé myši a oni tam vlastně spontánně vytvářejí nejrůznější typy buněk, vytváří takzvané teratomy, to znamená analýzou těch vlastně novotvarů se dá zjistit tento diferenciační spektrum a nemusíme vytvářet, teda pro tenhle ten účel speciálně chiméry vytvářet nemusíme. Bavili jsme se o sekundárních chimérách, to na první pohled vypadá docela neškodně. To znamená, pokud dostanu transfúzi krve, tak se stávám rázem chimérou sekundární, protože najednou mi v žilách kolujou úplně cizí buňky a je jasný, že teda tam ke mně nepatří. To je do času, že jo, tohodle toho. Nicméně pokud mi provedou transplantaci kostní dřeně, tak se stávám chimérou už na zbytek svého života. A to tedy lidsko-lidskou chimérou, když to řeknu tak zkráceně. Taková xenotransplantace, o které jsme se bavili, že by člověk dostal do těla prasečí játra, tak to už by jsme byli vlastně sekundární chimérou a to mezidruhovou, se vším všudy. A takovou ukázkou lidsko-myších nebo myšo-lidských chimér, které vznikají velmi často z velmi dobrých důvodů, je například takováhle myš. Pokud tedy do těla té myši vneseme buňky lidského nádoru a ten nádor tam pak roste a my na těle těch myších testujeme léčebné postupy, léky a tak dále, tak jsme vlastně vytvořili chiméru, která v sobě spojuje dva odlišné živočišné druhy a tím jedním druhem je Homo sapiens. Jsou případy nebo jsou modely, kdy má myš díky genetickému defektu vlastně zajištěno, že jí budou odumírat v játrech buňky hepatocyty. A pokud téhleté myši v určitým stádiu vývoje vnesete lidské hepatocyty, tak oni začnou nahrazovat tu mizející jaterní tkáň té myši. A najednou máte myš, která má, já nevím, z 95% lidská játra. A na téhleté myši můžete třeba testovat infekci žloutenkou některých typů a jejich léčbu, což je určitě zase z hlediska léčby lidí od žloutenky velmi, velmi zajímavé. Můžete do embrya myši vnést, nebo myšího plodu můžete vnést lidské nervové kmenové buňky, buňky, které vznikají v mozku a z kterých se tedy generují nové neurony například. A můžete sledovat, kam se to všude zabuduje, co to tam udělá, jak se to propojí. Takovéhle experimenty byly udělány taky. Bylo to dokonce uděláno i na makacích. Dělá to kromě jiných lidí i absolventka téhleté fakulty, která se jmenuje Jitka Ouředníková ve Spojených státech, kde teda makak kápový, plody zase toho makaka byly jim do mozku vlastně inikovány nervové kmenové buňky a v té tkání vlastně občí nervové se ty nervové lidské neurony vyskytovaly, fungovaly, byly tam prostě. A můžete dokonce odebrat lidské zárodečné buňky, to znamená takzvané spermatogonie, které většina mužů má ve svých varlatech, dokud jsou plodní, a můžete je vnést do varlat jiného živočišného druhu a skutečně, pokud je to blízce příbuzný živočišný druh, tak tyhle ty spermie, protože varlata jsou z imunologického hlediska takový dost zvláštní útvar, protože tolerujou to, co je tělu cizí. To znamená, pokud vy tam nesete spermatogonie cizího druhu, tak oni můžou vlastně kolonizovat ty semenotvorné kanálky a zahájit spermiogenezi, produkci spermatu, takže my to tady máme na zvířecím modelu, kdy vlastně jeden ten dárce těch spermatogonií má všechny ty buňky svítící, protože je tam ten gen půjčený od té meduzy a tady máme varlata příjemce a vidíte, že pokud mu tam vneseme ty spermatogoniální buňky, takže tam krásně zeleně svítí a nakonec tedy ten vlastník nesvítícího varlete po přenosu těch buněk plodí svítící zelené myši, prostě plodí úplně cizí potomky. Můžete takhle myšáka donutit, aby produkoval potkaní spermie a ty spermie jsou schopný vlastně splodit potkana. Takže stojíme před otázkou. Umíme spoustu věcí. A ta otázka zní, zda smíme všechno, co umíme. A odpověď na ní se hledá velmi složitě a řekněme si, že nejdál jsou v tomhletom ohledu, nebo mně připadá z mýho pohledu, z toho, co jsem si já o tom zjistil, že velmi zajímavě k tomu přistupují Britové. Britové jsou národ, který dal světu například oplození ve zkumavce, víte, že Edward za to dostal loni Nobelovu cenu. To znamená, oni mají tenhle ten embryologický výzkum, tam má velmi dlouhou tradici a vždycky se zabývali i těmi etickými problémy. Takže v roce 2011 vyšla tahleta brožura, která je ke stažení, kdo by o ní měl zájem na internetu, když si dáte do vyhledavače název toho materiálu Animals Containing Human Material, to znamená zvířata obsahující lidský materiál, je to šílený název, ale prostě takhle to oni zvolili. Tak si ho tam najdete, má to asi 140 stran, ale je to docela zajímavý čtení. A oni dali dohromady asi 27 členný vědecký tým, kde byli lidi nejenom biologové a embryologové, ale byli tam i filozofové a odborníci na etiku. A ti teda řešili, co z těchto technik můžeme dělat, co je ještě správné a co už se za správné nepovažujeme. Bylo zajímavé, že ten první materiál, tu první verzi nabídli k veřejné diskuzi, to znamená, lidi to mohli někde na internetu si přečíst se všema těma informacema a vlastně se k tomu vyjadřovali, což byla jakási zpětná vazba, protože přiznejme si, že vědec z husta nejenže nechápe, čeho se lidi bojí a proč se toho bojí, ale ani o tom neví. Protože má své vlastní strachy, které vycházejí z toho, co ví on. A to, že někdo má naprosto mylnou představu o tom, že třeba, já nevím, v urychlovači LHC vznikne černá díra, pohltí tenhle ten svět a bude konec, tak to prostě třeba takového atomového fyzika vůbec nenapadne, že by něčeho takového se člověk mohl bát, dokavať o tom neslyší, nebo například není zažalován, že ze zničení světa. Že? Takže podívejme se, jak ty Britové k tomu přistoupili, protože si myslím, že to je docela inspirativní. Takže oni rozdělili všechny ty pokusy do 3 kategorií. Zeleně kategorie 1, to je drtivá většina těch experimentů, říkají, tam se nemusí nic měnit. To může běžet tak, jak to běží. Ono to neběží neregulovaně. Už jsou proto určitá pravidla, ochrana zvířat proti týrání, regulace genetických modifikací a já nevím co všechno. A říkají, tyhle pravidla, které doteďka máme, stačí. Více toho přijímat nemusí. Pak je tam druhá kategorie, to jsem označil oranžově jako výstražený světlo na semaforu, říkají, že to je poměrně malý okruh experimentů, kde za určitých okolností bychom to mohli povolit, ale je potřeba se nejdřív teda 3krát měřit, než jednou říznem. A pak červeně je kategorie 3, kde se ti experti shodli, že skutečně jsou to jenom výjimečné postupy, ale ty, že je potřeba zarazit. Takže teď si uděláme takovou prohlídku kategorii 1, 2, 3, aby jsme to měli celý. Takže do kategorie 1 patří drtivá většina toho, co jsme si tady představili. To znamená, myši, které mají přenesený lidský gen, nejsou podle těch expertů v rozporu s dobrou etikou nebo s dobrými mravy a můžou klidně běhat. Myš, která nese v těle lidský nádorový buňky, taky není vlastně nic, co by popíralo nějak zvlášť pravidla slušného chování. A dokonce ani ta poličtěná prasata, která by měla zachraňovat životy tím, že jejich orgány budou dávány těm, kteří je potřebují, tak nejsou podle těch expertů vlastně ničím zvláštní a není zapotřebí se s ním, s regulací těch pokusů nějak zvlášť zabývat. Vstupujeme do kategorie 2. Tam už je to složitější. Oni říkají, že třeba podstatná modifikace zvířecího mozku, zvláště u velkých zvířat, která mají prostě ten potenciál v počtu neuronů, která by mohla vyústit ve funkce mozku zvířete podobné funkci mozku člověka, tak tam je potřeba, než někdo takovýhle experiment udělá, aby to dostalo nějaký sbor expertů, který se nad tím zamyslí, zjistí, kdo to chce dělat, proč to chce dělat, co si od toho slibuje, jestli ty výsledky nemůže získat nějakým jiným způsobem, a pak tedy se rozhodnou, jestli mu to povolej nebo nepovolej. Další experiment, který považuji za hodný zřetele, ale nevylučují jeho rozjetí vlastně, jsou experimenty, při kterých by v organismu zvířete vznikaly nebo se množily lidské pohlavní buňky. Zase pro výzkum léčby neplodnosti teoreticky určitě je to zajímavý téma. Do kategorie 2 patří i experimenty, které by změnily vzhled zvířete nebo jeho chování tak, že by se u něj objevily rysy nebo chování, jež přispívají nejvíce k odlišení člověka od blízce příbuzných zvířecích druhů. Tady cítíme, že to jsou zřejmě ti filozofové tam, aniž bych se jich chtěl dotknout tedy. Protože vzhled většina biologů nepovažuje za něco, co by bylo hodno zřetele, jo? Kdežto ti filozofové, ano, takže jako příklad je uvedeno, že pokud by bylo prase s lidskou kůží, tak by spadalo právě do téhleté kategorie. Přitom každý, kdo ví, jak se léčí popáleniny ve Vinohradské nemocnici, že můžete dostat vlastně štěpy z vepřové kůže, který vám překryjou tu popáleninu, tak si umím představit, že pokud by to prase mělo lidskou kůži, takže by léčba popálenin z toho mohla docela významně profitovat. Takže řekněme si, že teda těm filozofům se to nelíbí, ale my, biologicky založenější, třeba já, jsem docela rád, že tohle je v té oranžové kategorii 2, kdy to prostě není mimo hru, není to prostě v autu. Kategorie 2 patří i vnášení lidských genů nebo buněk do organismu lidoopů. Takže to je taky hodno zřetele. Řekněme si, že ten vzestup planety Opic je přesně ten typ experimentu, kde se lidské geny vlastně vnášejí do organismu lidoopů. A zase jsou tam potenciálně užitečné aplikace. Představme si, že bychom potřebovali otestovat nějaký léčebný postup na léčbu Alzheimerovy choroby, Parkinsonovy choroby, a ona by spočívala podobně jako v tom filmu ve vnášení lidských genů nebo lidských buněk. Tak asi by bylo dobré to předtím otestovat teda na nějakém organismu, který je nám blízký, což by byly případně i ti lidoopy. A dostáváme se ke kategorii 3, což už jsou tedy experimenty, které jsou za hranicí, které jsou zakázané. Takže říkají, že v žádném případě by se nemělo povolit, aby embryo chiméra člověka a lidoopa se vyvíjelo, bylo mu umožněn vývoj, který trvá za 14 dnů. 14 dnů je jinak v embryologii britský hranice, za kterou se smí dělat s lidskými embryi. Nebo do 14 dnů se smí s nimi dělat, pak už ne. Ano. Takže proto je tam ta hranice 14 dnů, je vlastně přijatá z té lidské, nebo legislativy, která se týká lidské embryologie. Do kategorie 3 patří i vnášení většího množství lidských nervových buněk do mozku lidoopů tak, že by mohlo dojít k podstatné změně zvířecího mozku a u zvířete by se objevilo chování s lidskými rysy. To znamená, pokud by ten šimpanz měl do mozku vnesené lidské buňky a tu holčičku by v těch šachách porazil, tak by to prostě byl právě ten experiment, který bychom neradi viděli. A dá se říct, že poslední příklad toho zakázaného experimentu podle těch britských expertů je páření zvířat, která mají nebo mohou vytvořit lidské pohlavní buňky, což by mohlo vést ke vzniku lidského zárodku nebo zárodku hybrida člověka se zvířetem. To znamená, představme si, máme dva šimpanze, ona má ve vaječnících lidská i šimpanzí vajíčka On má ve varlatech lidské i šimpanzí spermie a teď se spolu páří. Můžou splodit prakticky cokoliv. Můžou splodit šimpanze, můžou ale splodit i člověka a můžou splodit teda hybrida, který vznikne z vajíčka šimpanze a spermie člověka nebo v obráceném gardu. A tahle ta vize, že šimpanzi plodí člověka nebo ty hybridy, tak prostě je tak pro ty experty nepřijatelná, že by to nejradši zakázali. Takže dostáváme se k závěru. Já jsem si pro závěr zase půjčil citát velmi chytrých lidí, kterých si vážím, a tímhletím člověkem je Robert Sapolský. Robert Sapolský ve své přednášce, která kromě jiného je taky na YouTube, pokud jste ji neviděli, vřeleji doporučuji, on se tam zabývá, čím se podle něj liší zvířata od lidí. A je to úžasná přednáška, jedna z nejfantastičtějších, který jsem kdy viděl. Tak ten na závěr té přednášky říká, že jedinečným rysem člověka je, že dělá některé věci, i když existuje pádný důvod, proč je nedělat. On nemyslí třeba vyrábět ty lidsko-zvířecí chimery, on se zabývá jinými věcmi a to, co má na mysli, je to, že říká, že na konci dne je prakticky vyloučené, abychom došli k závěru, že jsme za ten den učinili svět o něco lepší. Oč těžší je udělat svět lepší, o to důležitější je se o to snažit. A já si myslím, že si nemusíme na závěr, není nic lepšího, než si přát, aby se nám to podařilo, protože pokud se nám to nepodaří, tak si z našeho světa udělá lepší místo pro svůj život možná někdo jiný. Takže já vám děkuji za pozornost.